Začíná sportovní den fakulty stavební ČVUT v Praze. A borci už se řadí na startu. V první dráze zástupce katedry matematiky, ve druhé dráze katedra architektury, ve třetí dráze se připravuje student, který právě nastoupil do prvního ročníku. Dále je tu katedra hydrotechniky a ostřílený matador katedry mechaniky. Závodníci vybíhají, katedra mechaniky vede, hned za ní je katedra architektury. Ale co se to děje, student nečekaně obrací, všechny předbíhá a je v cíli. Student prvního ročníku porazil všechny matadory. Gratulujeme k vítězství, tak to je nevídané. Nevídané? To bylo přece jasné. U nás je student vždy na prvním místě. Uvidíme se na stavárna.online.